Veroniko, jaká kategorie na nás čeká teď? Katalogy. První místo. Móda v modré. Tradice a současnost indiga v japonském a českém textilu. Knižní úprava Tereza Hejmová a Adéla Svobodová. Editorka Markéta Winglerová. Nakladatelství Umělecko-průmyslové muzeum v Praze. Tisk Tiskárna Helbich. Komparativně pojatý katalog k připravované stejnojmenné výstavě přináší všestranný pohled na faktor indiga, užívaného po staletí ve vernakulární umělecko-řemeslné kultuře našich zemí Modrotisk i daleké ostrovní říše Aizone. Po všech stránkách jedinečně zpracovaná publikace je téměř pajánem na tuto sugestivní modř a nadchla by nepochybně i jejího patrně největšího vyznavače, proslulého francouzského malíře Yvese Kleina. Gustav Erhard, člen výtvarné komise. Tak pojďte, děvčata. Máme tady i zástupce vydavatele. Poprosím vás. Tak dámy a pánové, jsou tady dva páni. Jeden se jmenuje Štěpán Malovec, několikrát jsme jeho jméno dneska slyšeli. Druhý se jmenuje Martin Odehnal a připravili 3D cenu. Já nevím, jestli zezadu na to vidíte, kdyby to ukázali třeba na ty kamery, co si tady připravili, tak byste možná něco viděli, ale to má z druhé strany nápis. Znamená to nej. A nedá se nic dělat, my teď zatleskáme těm našim nej. Dámy a pánové. Tereza a Adéla, toho letos pozbírali nejvíc. Chcete něco říct? Uvidíme se tu za rok? My jsme dostali pokyn, že máme říct, chceme víc. Výborně. Takže chceme víc. Tak já doufám, že pan ředitel to teď schválí. Budou mít víc. Výborně. Pan náměstek souhlasí, budou volby, to už se vás stejně nebude týkat. Takže já myslím, že jsme to odhlasovali. Výborně, gratulujeme dámy a těšíme se. A my jsme ještě jenom poslední chtěli poděkovat Štěpánovi a Martinovi, že tam stojí tak v pozadí a celý je to tady jejich jména. Dobře, tak dámy a pánové. A jak děvčata říkali, dámy a pánové, je čas na poděkování. Já bych rád poděkoval autorům letošního katalogu a grafického designu soutěže Nejkrásnější česká kniha roku 2020. Jmenují se Štěpán Malovec a Martin Odehnal. Děkujeme. Oni utekli do tunelu, takže stejně už se na to ani nedívají. Potom bych rád poděkoval autorům videoprojekce, protože jste na ně neviděli, oni sedí tam nahoře vzadu, jmenují se Jakub Jansa a Josef Mrva, tak Josefe s Jakubem děkujeme. No a potom bychom měli poděkovat někomu, koho už poděkovali, ale dost divně, jo? Já vám to ukážu, je to strana 158 vlevo dole. Jo, jestli tady někdo z Pražského hradu, vlevo dole, jsou tato slova. Za úpravu reprodukcí děkujeme, Veroniko. Radku Typovskému a Michalu Janatovi, díky kterým je mnoho knih nejkrásnější. Takže chlapci, děkujeme. Já bych chtěl jenom poděkovat velmi, velmi těmto dvou lidem, kteří nám udělali příjemný podvečer. Děkuju. Veronika a já se jmenuji Vladislav. Takže děkujeme.